Key Distribution Manager neboli KDM je systém určený pro centrální správu veřejných klíčů a uživatelských účtů v prostředí Linux a Unix s větším množstvím systémů. Pokud v takovém prostředí pracujete, zkuste si odpovědět na následující otázky a zhodnoťte, zda KDM může zefektivnit procesy i ve vaší společnosti. Řídíte správu účtů na jednotlivých serverech manuálně? Nemáte jednotnou centrální evidenci SSH klíčů? Přihlašují se uživatelé klíči, které si generují sami? Máte nevyřešenou otázku zabezpečení klíče pomocí hesla neboli passphrase? Využíváte sdílených technických účtů, kdy není možné prokázat reálnou identitu uživatele? A jak u vás probíhá zavedení privilegovaného účtu? Zřejmě každého uživatele musíte do jednotlivých systémů přidat pokaždé stejným postupem, kdy si uživatel libovolně, například na internetu, vygeneruje SSH klíč. Privátní část klíče si uloží na disk, veřejnou část klíče pak pošle e-mailem administrátorovi a ten jej postupně manuálně nahraje na každý koncový server. Administrátor poté informuje uživatele e-mailem, že klíč nahrál na servery a že uživatel do těchto systémů nyní může přistupovat. A tento postup se opakuje pořád dokola při každé další změně. Prostředí bez KDM sebou nese řadu nevýhod. Mezi něž patří především to, že nejste schopni hlídat stejnost klíčů a ověřovat, zda má klíč passphrase a její sílu. Zadávání passphrase řešíte pouze metodickým pokynem a pak spoléháte, že jej všichni uživatelé dodržují. Veškeré změny jako přidání nebo odebrání uživatele či systému jsou závislé na manuální správě uživatelů a klíčů na serverech. A v neposlední řadě velmi nízká bezpečnost privátního klíče, která nahrává hned několika možnostem, jak přijít o citlivá data. Tato všechna negativa je možné eliminovat pomocí Key Distribution Manager od AMI Praha. Administrátor založí uživatele v KDM pouze jednou. Ten se přihlásí na KDM server a projde požadovanou autentizací. Uživatel obdrží z KDM serveru privátní část klíče, přičemž KDM kontroluje úroveň zabezpečení klíče, a to jak sílu passphrase, například minimální počet znaků, tak i shodu s předchozími klíči. Veřejná část klíče se z KDM serveru automaticky synchronizuje na koncové servery, přičemž passphrase zadává jen při stažení klíče. Celý proces nevyžaduje součinnost administrátora na koncových systémech. Tento systém vám tedy umožní snížit náklady na správu uživatelských účtů a jejich klíčů, sjednotit řízení účtů a distribuci klíčů do jediného procesu a rozhraní, zavést jednotné přihlášení Single Sign-On i v prostředí Linux a Unix, čímž značně urychlí práci uživatelů, kteří přistupují opakovaně do operačního systému pomocí SSH nebo SCP spojení. Posílit bezpečnost pomocí centrální evidence klíčů s možností okamžité expirace klíče v případě jeho kompromitace. Napojit na procesy stávajícího či nového identity managementu. Pokud vás tato prezentace zaujala a rádi byste se dozvěděli více informací, navštivte náš produktový web, případně nás kontaktujte a sjednejte si osobní schůzku.